Obyvatele malé obce bez odlišení nadělíme 9, ale rovnou 30 kilometrů. Vždycky nejméně jako faktura na kolik. To vidíte nebo těch aktuální fotografie na webu CNCZ. Tam největší dopravní komunikace před námi. První etapa opravy dálnice 1 stavení 4,5 miliardy. Kompletně opravená má být CNCZ. Kristina Fatová, krajské stavby, Zenova. 400 turistů muselo být evakuováno z několika kempů nedaleko chorvatské Rijeky. Vidět jsou rozsáhlé požáry, které se týčou stále většina evakuovaných lidí se snaží dostat do nedaleké Rijeky. Ve stavu tohoto bodky už je informovala armáda. Rozsáhlé zásobárny podzemní vody objevily Vicky, no.